čus, dneska jsem měl točit videjko, který mělo vyjít. Že ten, co jsem to napsal, ale ono nevyšlo. Takže jsem tady, ještě větší zima, takže to bude ještě horší. A mám tady lahodný chleba a kýbl, 10 stupňový. Jo a Milane, neboli Milance, já to nebudu jíst. Já nesežeru ten chleba, ten je starý měsíc a já nebudu žrát půl roku starý chleba. No to bych umřel, jako reálně. Stačí tím měsíc, že jo. Tady mám vodičku, tak začnu vodičkou, jo. Takže můžete si prohlídnout chlebíka. Prohlídněte si ho. Tak a jdu na to. 3, 2, 1. To se neměl dělat. To se nebyl první jako ten chleba. To mě nenapadlo. Dobrý, ale tady chlebík. To je ta druhá část. Hele, já ne, doufám, že ti to bude stačit. Jo, takhle tady máme chlebíka a ASMR. Ježiš, já se to taky těším. Tak jo, jdu se ho dát. Je v pohodě. A je to chuť tvrdší. Už má něco za sebou. A jinak vám dám ještě bonus, který asi nikdo nechtěl. Nebo je mi to úplně jedno. Já mám bonus, jo. Protože ten byl ve zpoždění, tak takže taky neudělat nějakou blbost ještě do videa. Takže se přesuneme na druhou část tohle videa. A to je sud. Je velmi hezký. Je jako krásný a je to ještě horší. Vlastně, protože z toho sudu jsem vzal ten kyblík a mám si tam ponořit. Takže to je smrtelná kombinace. Já už to totálně klepu, že sorry za to video. Tak jo, můžete si klidně prohlídnout teď. Nevím co. Takže já bych to tam dal. Já tam ležu možná s mobilem, ale radši ne. Tak jo, opřu to o sloup. Tak. A jdu tam. Ne v botách, sorry, ale už jsem zde s tím kýblem polil takhle. S těma botama, takže už to stačí. Tak jo, takže tam. 3, 2, 1. Tam je šutr. Tam je lodička. Tak jo, 3, 2, 1. No tak to je mega. Už je bizar. Sorry, ale tohle už nezvládám. Je mi trochu zima. Trochu je mi zima. Trochu. Je zima. Já jsem tady sednu na lavičku. Jdu se ohřát. Tak doufám, že se vám lidi by to líbilo. Dneska možná bude ještě jeden stream. A zatím lidi, tak čau.